Já budu takhle asi takhle večer pár bosů v Limgraveu. A pak někam zmizím, to by asi docela šlo. Yes. Čeky, protože je to za měsíc dva. Hele, záleží na tom, kde bude jako Bitcoin za ten měsíc dva. Já to vnímám tak, že co se jakoby nejhoršího může stát, tak je to, že to spadne, a to je asi všechno. Jo. A já naštěstí jsem teďko v takové životní situaci, že i když potom, který byl na konci roku, jsem přežil o hodně partnerů, tak já prostě pořád jakoby mám barák a mám jako nějaký vlastní asety a nejsem jakoby, jestli mě chápete, jo. Takže v tenhle moment, tak já vlastně nepotřebuju teďko dělat nějaký unáhlený rozhodnutí, kde pro ty tady nově příchozí, jo, já jsem chtěl koupit mojí ženě nový auto, což byl ten primární jako důvod, proč jsem chtěl ty bitcoiny teďko prodat. Ale nakonec jakoby jsem se rozhodl, že ty nepotřebuješ nutně jako prodávat bitcoiny na to. Ty to můžeš udělat tak, že si prostě půjčíš prachy ve Fiatu třeba, jo. Nebo jako nějakou takovou podobnou věc. A dá se díky tomu zvládnout všechno, že? V tom videu si fabulace Jana Špačka si IT Ext Dokš to skvělý bude zajtra debatní deník debate před debatou Rakušana. V tom videu jsem i já, jo. Aha, tak na to se musím potom podívat. Jo, to jsem nevěděl, děkuju. Jo, dáme to zítra. A mám tady někoho, kdo je schopný mi říct, kde jsou přesně ty bossové, který jsem ještě nezabil v tom Limgraveu? Proč se tomu říká Fiat? Hele, ono to je nějaká latinská zkratka, Fiat Lux. Já mám pocit, že to je nějaká zkratka proměnu a teď si fakt nejsem jistý, co to přesně znamená, jo. To by tě asi řekl někdo jiný než já. Ty nejsou náhodou ty dungeony tady někde? Měl by být tady potom pobřeží všechny, že jo? Jo, já půjdu odsud rovně. No. Fiat Lux je budíš světlo? Jsi si tím jistý? Jo, takže ten jako budíš peníze, jo. Aha, tak to jsem třeba fakt nevěděl. No vidíte, tak jsem zase kámo chytřejší, jo. Děsivý na tom je to, jak se člověk pořád učí, jako tyhle ty věci, jo. To je úplně... až jako úplný šílenství. Já jsem se předobil na to DLC, tak se taky těším. Já se kámo taky těším, no. Když už nejsem herní streamer, tak vlastně DLC k Elden Ringu je poslední hra, na kterou já se letos těším. Jakože opravdu poslední, no. A pak se uvidí, jaká bude ta situace, protože nikdo z nás pořád neví, kde já budu a kde to bude všechno, jako. Jo, já jsem to možná ještě myslel. Nemá být tam náhodou... Jo, já už vím, kde jsem. Na pobřeží je Stake of Marika a ten Dragon Communion. Díky, teprve březen? To vím, no. Mhm. Já jsem ho fakt netrefil. Já jsem ho vážně netrefil. Bože můj. Lehni! Kámo, já jsem takovej amatér normálně, to je fakt neuvěřitelný. Debilní Zweihänder. Mě zabije Giant, to je fakt neskutečný normálně, já jsem takovej amatér, jsem přestal hrát hry. To jako letos nevychází žádný herní bangry? Nevycházejí. A hlavně tak jde o to, že já jsem si jistý tím, že většina mých diváků už nemá spojenýho s nějakou jako reakční scénou na ty veřejné otázky a politické témata.
a chci se fokusovat na něco, co aktuálně jako funguje a já v tom můžu vyrůst, jo? Třeba konkrétně, já už ve hrách nevyrostu nikdy, ale můžu být třeba lepší moderátor. Nebo komentátor spíš, abych byl konkrétní. Ryby si děkuju, děkuju. Chyba? Ne, to je možný, hele, to je možný. Je to samozřejmě na mě, ale jsem si jako, že vážně jistý. Tak. Vyká se Ghostu Tsushima a tak já už jsem Ghosta dohrál před asi 4 rokama. Takže tam nemám důvod to jakoby dělat znova. A zároveň Dragon's Dogma vím, že vychází. A není to jako nějak titul, u kterého bych nutně potřeboval to streamovat, no. Já se samozřejmě s hrama jako neloučím, jo. Já jenom jako říkám, že můj fokus bude někde úplně jinde. Tady je nějaký Art of War, jo. Jsem ani nevěděl. Sakra. Skoro. A se Baldur's Gate 3. Já Baldur budu asi dohrávat někdy po vlastní ose, ale streamovat to určitě už nechci. Ondřej. Ten Artu ještě pořád je. Kristovi reálně. Děkuju. Hades 2 mě zajímá. Hades tě určitě zajímá. Hades tě určitě zajímá. To jsou takové výjimečné hry, no. Počkat, tohle je kdo? Tohle je Merchant? Počkej, co? Aha. Zajímavý. Kamo, kde to jsem? Já jsem úplně na kraji mapy. Výborně. Tak pokračujem. Neočekávanější hra letos je, bych řekl, Wukong. Já si neironicky myslím, že nejočekávanější hra letos je DLC Elden Ringu. Jakože takhle, celosvětově nejočekávanější hra letos tak bylo Final Fantasy. Bych řekl, celosvětově. Ale myslím si, že fakt to je letos takový hodně nastavený, jako jinak, no. Máš nějaký seznam, jak jsi letos streamovat? No, už jsem to říkal. Elden Ring DLC. A to je všechno. Možná pokud dopadnou nějaký streamy se Šimečkou a tak, tak možná budu s ním třeba hrát Fifu. To by mohla být hrozná prdel. A to jsou jakože vážně těžký výjimky, jo. No. Jo, tady je maso. To třeba Stalker, nechci rád Stalker. Ježiš, to je taková pohoda na tomhle levelu tady procházet. Tak, tady by někde měla být jeskyně a tady by někde měl být boss fight. Jo, výborně, jsem to. Já se vytáhnu tu. Čau, mi to si děkuju. To už tu smrdím půl roku. Počkej, co to je za místo? Friend ahead? Oh. What are you doing here? You must leave this place at once. They'll rush in and beat you to a pulp. You'll end up just like me. Co třeba Hellblade 2? Nebudu streamovat Hellblade 2. Oh. Já se vsadím, že to jsou přece takové ty hry, které jsou na stream jako fakt hrozná nuda. A já chápu, že já se teď úplně neorientuju podle toho, ale pořád zase jako chci, aby ten stream byl zábavný. A myslím si, že třeba Senua, takový zážitek, který je fakt lepší si jako prožít sám. Jo, to je tahle ta Kejva. Já už si vzpomínám, kde jsem teďko, no.
To jsou tohle ty psy, ne, že jo? Já jsem tady taky strašně umíral před tím. Já už vím, kde jsem, no. Mhm. Really? Já jsem se vážně netrefil, no. Děkuji vám, přátelé, za hype train. Co třeba Hearthstone? Já jsem měl původně v plánu streamovat 10. výročí ESO. Akorát je to během přesně voleb, jo, takže to úplně stíhám. Ale je v plánu spoustu věcí, no. A vypadá to, že má možná i nějaký spolupráce na hry do konce roku, takže možná, že uvidíte nějaký tituly, jako třeba po večerech. Tak ještě se tak to dopadne. Ale Silksong je podle mě těžká výjimka a to je hra, kterou budu streamovat určitě. No, ale zase, hele, kdo ví, jestli to třeba vůbec někdy jako vyjde, jo. Tak teď jsem se úplně ztratil. Kam to vede? Tady je Stake of Marika. Jo, teď jsem se vrátil zpátky, koukám. Takže níž a níž a níž. Yes, pojďme. Jak se přátelé by the way vůbec všichni máte? Jo, tak a teďko... Chce já tady vůbec řešit nějaký crafting, má to smysl? Jo, asi to smysl má. Tak. Jo, u nich je tady docela hodně, že jo? Těch sráčů. Bože můj. Prosím, kurva, už odpanujte toho čeklouda, já už to nezvládám, kámo. Péťo, vrať se, vole. Péťo, pojď zpátky, prosím. Kiki, je tu taky. Ty jsi taková sračka, Kikiku, normálně, bože můj. Děkuji vám. Tuto smrt věnuju vám, no. Dobrý, jdu to zabít teďko znova, jo. Děkuju. Já jsem úplně prosal ten dnešní test. Jaký test, prosím tě? Aha, Stegr? To je chlapi, není vás to třeba jako nějak moc v té kejvě najednou. Je no. Další. Mhm. Dobře. Další? Tak máme. Výborně. Kde bude záznam z rozhovoru na YouTube? Bude tam ráno. My to všechno vždycky dáváme hnedka. Akorát Jacob se musí vyspat. Netrefil jsem ho, jo. Výborně. To je taková hrozná sranda, jakoby hrát ten strength build, protože to je fakt úplně jiný život, než jsem já s Elden Ringem zažil. Dobrý, chci zabíjet ty mobky? Chci je zabíjet, že jo. Polda už má splně, no? Jo. Já člověče novýho Poldu si asi zahraju, ale že by se mi chtěl jako podporovat tu tvorbu, asi úplně jako moc ne, no. Protože už se spal u Bulánku. A i když jako chápu, že Poldu dělá Zima Software, který je v pohodě, tak si prostě radši počkám jako na nějakou normální verzi, no. No. Tohle to je teleport nahoru, že jo? Jo.
Já chci jít dál a tady by měl být ten Dragon Communion. Můžeš to mít levnic? Jo, tak to je možná, tak to možná se má s posledním padem ten Early Access, no. Že bych si jako předobjednal novýho poldu, bych možná mohl, no. Asi proč ne. Jo, to je Cave Moss, aha. Pain. Strength je hlavně výborně v tom, že máš mega zbraně, a tak on dexterita je taky skvělá. Já jsem akorát fakt zjistil teďko to, že ten strength byl prostě stokrát těžší. Možná, že začíná být ke konci hry daleko jednodušší. Ježiš, ta hra je pořád nádherná, ty vole. Možná to je fakt jenom tím, že mám jiný oči, protože mám teďko pro ty, co zůstali, já mám implantáty v očích, ale to je prostě zážitek. Ta hra je prostě fakt nádherná. Tak a tam nahoře by měla být ta... Jo, jsem na tom ostrově. Výborně. Jsi takový kyborg, jsem, no, jsem. Já jsem asi jeden z vás lidí, kteří mají implantáty. Jakože reální implantáty. V hlavě. Což to, taky to má svoje nevýhody. Ale výhoda je v tom, že jsem šel z 12 dioptrií na 0. Což je jako nádherný, no. Počkej, to je tučňák? V Elden Ringu jsou tučňáci? Neuvěřitelný. Oni tady sakra jsou? Jo, to byl dobrý hod. Jo, když se vrátím na začátku té jeskyně, tak tam je quest s tím friendlyvým PCčkem. Jo, to zní zajímavě. Jo, tohle je asi rychlejší, koukám, než to farmit jako jinak. Jakou to má nevýhodu? Má to nevýhodu třeba v tom, že mě se skrz ty čočky, co mám v očích, odráží světlo. Což možná zní trochu divně, ale tak to v reálu jako je. Ale jako jinak, ty vole, fakt ten pocit, že člověk nemá na hlavě 300 gramový prostě popelníky, je úplně nepopsatelný, no. Já jsem se jako nikdy necítil líp. Jo, tady jsou pak ty Dragonfire a podobné další věci, na to teďka asi kašlem. Ale potřebuju já k tomu, k achievementům, mít tyhle dračí sorceries, nebo ne? Potřebuju je všechny, že jo? Jo, tak já se tam potom na to podívám. Až když tady proskáču tuhletu. Tady byl takový malý pucle na to skákání, to bylo tohle? Je to ono, že jo? Jo, myslím, že jo. Ne, já jsem totiž tady nikdy skákal, ale to byla beta, čověče. Taky už to dávno. Dával jsi někde svoje pocity z toho, jaký to je bez těch očí? Já jsem to ještě nedělal, protože čekám pár měsíců na to, jak se mi srovná zrak úplně, a pak to udělám. Já zase nechci jako totiž dělat nějaký unáhlený závěry, protože ještě se pořád může jako spousta věcí změnit. A třeba se mi ten zrak zhorší nebo něco. A budu potom jako říkat nějaký kompletní svoje názory na tu operaci jako takovou. A teda musím říct, že už jako jenom teďko je to strašně pozitivní, kámo. Je to prostě úplně jako jiný život. A hele. Smithing Stone. Jak je to stará hra? Elden Ring? 2 roky. Tři? Počkat, ne, 2. Vyšlo to s tím, jak začala invaze na Ukrajinu. Přesně v ten stejný den. Říkám to správně, že jo?
Když tak tady ending to chceš hrát, já ten první ending udělám asi... asi Rannis ending, jako Stars bych udělal. A pak Chaos necháme úplně na závěr a ten poslední bude ten základní s Elden Lordem. Nějaký takovýhle asi bude plán. Dopadne dohrávat, já to budu dohrávat třikrát. Já si připravuju postavu na DLCčko. Takže tohle to je 100% achievement, man. Já mám kamarádku, která slaže ze 16 dioptrií na 0 a úplně to změnilo život, tak to změnilo i mě. Jako teďko semka chodí lidi na stream a ptají se, kámo, co to je za frajera, ty vole, vypadá dobře, že jo? A pak je teda slyšej mluvit a zjistí, že jsem zase úplně stejný kokot, jo? Ale ona jenom ta vizáž, kde člověk fakt jakoby nemá ty brutálně silný braille, dělá strašně moc. Strašně moc to má. Chlapej. Ten Slyhander je tak strašně špatný, to je hrozný. Ještě hlasivky? Já budu ještě hlasivky měnit. Za měsíc tak já budu sundovat sluchátka a budu mít asi úplně jiný hlas. Budu mít nový studio? Bude takový víc seriózní. Jakože výrazně víc seriózní, to bude všechno. Přestaňte řvát na mě. Nice. No, a to byla taková poslední moje evoluce toho streamu. A pak už to dál, jako jen, pak už to dál nejde. Pak už není co zlepšovat. Už se můžu maximálně tak učit. Jo, co zvrátil zpátky. Jak to bude dělat se zvukem u her, a tak u her si ty sluchátka vezmu, že jo. Ale jakoby můj průměrný stream, tak bude za měsíc fungovat tak, že já budu stát na streamu u stojacího stolu bez sluchátek. To bude můj základní stream za měsíc. A pak se uvidí. Jo, třeba v létě to bude neudržitelný. Třeba to bude hrozná nuda, jo. Kdo ví. My sewing needle. Vlastně jako zemře? Huh. What made you go and do a thing like that? My mum was a seamstress, and that sewing kit was all I had to remember her by. I always wanted to be just like sweet old mum. Hmm. Thank you. You're very kind. I always wanted to be a seamster like my mum. Then I suppose. Výborně. Takže to je celý quest s ním. To bude stát i při hraní her? To si myslím, že ne. To si teďko upřímně myslím, že ne. Ale zase kdo ví, no, jaká bude situace. Tak. Dokážete mě navíc dalšímu bossu? Bossovi někdo? Jo, já už asi vím, tahle ta řeka, že jo, je plná něčeho. Tohle je kdo? Tohle je Selen. Stradit Graveyard. Jo, to byla asi nejkratší cesta odsud. Jo. Easy business. Při hraní her je hrozný pain stát. Jo, to já s tím souhlasím. Já jsem taky kvůli tomu právě říkal, že ono strašně záleží. No. Máš zkoušeli u Elden Ringu? Ona mi zůstala. Já jsem akorát dneska měl takový veliký intro a já prostě košely mít na sebe potřebuju. Um.
Počkat, kde to jsem? Já jsem na začátku hry, je to možný? Aha, sakra. Jo, já chci jít sem, k Varému. Jo, dobrý. Chyba. V létě bude ta košile Pain, já budu v létě nosit polotrička. Jsme se už rozhodli. Já budu říkat jako takový trochu serióznější outfit. Co jsou polotrička? To jsou trička s límečkem. Ale samozřejmě v létě bude asi strašlivý vedro. A uvidíme, jaká bude ta situace, no. Já budu podle mě stejně asi v létě jako tahat stream se z nějaký gaming, protože nebude sedít nic. Jo, to je nějaký můj zatím názor. Aha, zatím názor. Au. Nesnáším kraby. Pojď sem. Potáhne tě Helldivers. Ale já jsem po Helldivers slyšel akorát dobrý věci, ale já prostě fakt nesnáším tyhle týmové hry. Tak tady jsou ty lísty, si vezmu. A jdem. V létě bude DLCčko. Jo, teď vlastně bude v létě DLCčko, to je pravda. Bude se dívat na rozhovor s Kočokem pro Deník Sme. Tak teď, doslova teďko jsem viděl rozhovor, který byl jeden. A jako nejsem si jistý, jestli se mi chce poslouchat další stejný rozhovor, jo. Tady jsou miny? Tady jsou miny? Počkat, a kde je cesta ven, ale? Ha. A výborně. Už mi umírá i světlo. Lepší? Už jsme se vidět. Výborně. Aha, počkej, tam bude ještě nějaký mezipád. Tak já projdu tohle, pak se tam vrátím. Mě baví tohle ten Metlův patent na studia. Hele, ten patent je, on má ve spoustě věcech jako je hrozně moc výhod, ale je pravda to, že teďko ultimátně my se budeme tohohle celého zbavovat a já budu to studio výrazně zmenšovat. Protože on totiž jako nějaký původní plán tak byl to, že já jsem chtěl vlastně tady hrát i třeba nějaký hry ve VR-ku, ale protože teďko tohle je přesně téma, který mě třeba vůbec nezajímá, tak to budeme prostě celý zmenšovat. Trochu víc jako stahovat dohromady, a zrozumovat a tak dále. Je tady něco jako jumping? Action. Ano. Vyšlo. Tak tohle je ten výchozí bod, že jo, výborně. Já tady přivolám ten výtah a můžeme jít dál. Nemáš bloklej krk? Ne. Já akorát... já mám kameru na sebe namířenou. Takže pak to vypadá, že já sedím jako divně. Přitom sedím jako velice normálně. To jo, není náhodou možný, že už jsem tady jednou byl v tomhle místě. Kde je ta palice? Klap plus nula, jo. Hmm.
To je zajímavý. Jo, jsem tady člověče musel jednou bejt, ale proč jsem tím pádem neměl ty miny na mapě odemklý? To je hrozně divný tohle. Maximálně, že bych to prostě zapomněl. Proč to dají ve slipech? No protože já nějak nepotřebuju zatím armor. Prostě nepotřebuješ armor, když tu dostáváš damage, že jo? Navíc mě strašně vadí ten... ten... Au. Ano, jako třeba teď přesně, jo. Jedna. A pojď sem. Bože můj. Lehni ty hovne. Tak já už jsem tady čete vážně musel jednou bejt v těch minech. Já to doprojdu a pak se vrátím, no. Tohle je ještě to jedno patro. Tak, teďko sedím rovně. Je to poznat nebo není? Teď sedím rovně. Ke stolu. Teďka jsem úplně rovně. Je to stejný? No tak teďko přesně to vidíš, že to nepoznáš tím pádem. Máš křivou kameru? Já to vím, ta kamera taky není křivě úplně na schvál, protože se na mě koukat úplně z profilu busu je sáh hrozný, jo. Jo, to jsou ty psy. Mhm. Děkuji vám za ty suby, přátelé. A Duna. A všechno. Vykešuju donate a jdu koupit bitcoin. Po streamu. Kapa. Jedíte, já jsem rozhodně jako poměrně nalomený, to jako budu úplně upřímný, no. Jako ona je fakt otázka, jestli to ještě půjde dolů, no, někdy. Dobře, takže já vylezu z toho tunelu a půjdu po jezeře dolů, jo. Tak já to vemu ještě jednou od... Já to vemu ještě jednou od Kalého? Od co? Má nejjednodušší. Yes. Už jsem říkal, co bude zítra. No, já jsem původně zítra měl mít podcast s Adamem Trunečkou. Akorát já ho asi přesunu na jindy, protože volby jsou strašlivý. Navíc zítra mají být nějaký... Zítra je čtvrtek? Já mám takový blbej pocit, že taky zítra se něco děje. A nejsem si jistý, co. Ty vole, přemýšlej, Petře. No, dám vám vědět, čete. Teď si vážně nejsem jistý, jestli se zítra něco děje nebo neděje. Adam to už říkal. Jo. OK. Tak tím pádem Adama zítra vezmu. Já se ho zeptám asi na nějakých pár jako otázek a pak uvidíme, protože my totiž teď řešíme problémy v tom, že máme strašně moc kontentu, jako jo. Jako zase je pravda to, že jakoby slovenský volby asi počkají, no. Těch pár, jakoby, vteřin, no. Co to je za hlubky tohle, sakra? Jo, to rozhodně. Hele, jakoby, já se nestěžuju, že mám hodně kontentu. Já jsem rád. My jsme akorát na to nebyli připravení, jo. Protože třeba... Když byly parlamentní volby na Slovensku, tak byl tak třeba jako jeden rozhovor za den maximálně a teďko máš tři doslova. A my se z toho můžeme úplně zbláznit, protože
A protože jsme nečekali, že by to bylo takhle ohromný, a on to fakt takhle ohromný je. Wow. Počkej, really? Počka, tohle tady bylo i v té betě? Jo, bylo, vy jste zabili tohohle invadera a on vám pomohl ten Jura ho zabít, že jo? No, tak já se ještě jednu projedu. Máš teďko nějaký prachy v Ethereu? Jo, jo, já jsem ještě nějaký prachy v Ethereu si nechal, právě proto jsem se na to ptal. Že já jsem prodal Solanu a veškerý tyhle ty hovna. A prostě držím opravdu akorát Bitcoiny, Ethereum. Budu asi dělat nějaký DCAčko i na jako normální investice mimo krypto. A jako na zahraniční firmy. A potom prostě mám jako nějaký fiat na utrácení. No. Tady se občas hodí, no. Včera mi moje drahá žena oznámila, že mi nakoupila stemu spoustu věcí. Tak to přišlo a bylo to za 2000, balík asi 80 věcí, kámo, a všechno to je strašně dobrý. Jako jestli budoucnost toho je to, že nás bude Čína zasobovat těmahle levnýma věcma, které jsou kvalitní, tak klidně to zvládnu asi. Jako byl jsem opravdu velmi překvapený z toho. A kde jsou moje... Souly. Tamhle? Jo. Pojď sem ty hajzla. Tohle je tak debilní abilita, kámo. Lehni. Výborně. Prostě z něho spadla ta zbraň, Reduvie. To je Bloodlust rapír? Tak to jsem ani netušil, že v té hře existuje. Výborně. Tak, jdem dál. Já měl za to, že ten moje skemovací obchod. Ale ono to je celkem těžký, jo. Jakoby my tak nějak všichni asi tušíme, kam jdou ty data, který jako temu získává. Ale když se budeme bavit čistě o kvalitě toho zboží, tak jsem byl teda dost překvapený. Takhle bych to jako zjednodušil, no. Ale jako jasně. OK, já jsem mu tu soul a jdu odsud pryč. Kdo se ptal na tvůj názor? Dnes mal Deníkom rozhovor s Korčokom, bylo tam publikum aj viacej humoru. Pýtal se ho moderátor například na Gazu a Izrael, právo veta v Evropské unii, keď je Korčok hovorí, že by nemalo existovat. Ten rozhovor byl několikrát a potom presme. Jo, takže tak můžeme dát, no. To zní zajímavě. Pokud to je fakt tak dobrý, samozřejmě. Počkej, a vy se revivujou všichni tady? Jo, takže oni tady mají nějakýho soulmastera, jo. A proč je tomu problém kvůli Číně? Temu je primárně problém kvůli tomu, že jsme se jistí, že oni ty data prodávají někam dál. Který jim pošleš. Jo, jasně, už to vidím.
Mhm. Tak. Bože! Jsou chovaná. Tak, konečně. Jak je dneska plán v Elden Ringu? Já ještě chci zabít třeba dva bossy a pak zmizím. To je můj dnešní plán. Díky po skale, dobrou hochy. Pedroku, děkuju, ty jsi taky král. Děkuju. Jsou tu ještě nějaký bossové v tom jezeře přede mnou možná, že jo? Že jo. Podívám se. Jako jestli má být DLCčko velký podobně jako Limgrave, ne-li větší, tak to bude úplně šílenství, jo? Evergaul, jak už jsi byl? Já to už mám, myslím, že všechny zabitý. Existuje četl nějaký mod na Steamu, který vám ukazuje, kde ty bossové jsou? Nebo nějaký aspoň tracker? Já si to můžu třeba klidně jako psát, akorát se mi do toho nechce, jo. Jo, to je koukám... Jo, tady koukám jinak, nic není. Na jak dlouho je Limgrave? Hele, Limgrave je tak třeba na... Limgrave je tak na... jakoby 8 hodin, pokud to chceš jenom proběhnout. A nebo klidně je třeba na 70, když to děláš fakt celý, jo. Au. Ne. Ach jo. Klasický krabí moment. Hele, takhle, na 15 hodin je to všechno, pokud víš, co máš dělat. Já jsem dělal Limgrave, když jsem hrál Elden Ring poprvý, tak jsem jenom Limgrave opravdu dělal třeba... No, 50 hodin. Já jsem, jakože vážně, neironicky jsem Limgrave procházel týden v kuse. Celý. To úžasný. A to pak říká ještě Liurny a tyhle a tak dále, to je prostě nekonečný. Jakože vážně nekonečný ještě pořád. Tak samozřejmě ne první run, samozřejmě no, to je ten největší rozdíl. Prosím tě, Ruby, když tak mi tyhle věci hlaš na Discord, jo, děkuju. Protože tohle je zrovna zásadní. Au. Yes, ano. Tak já mám opravdu ten Zweihänder je tak na hovno. Tak, a dost. No to je vlastně problém jako zabít nějakou základní mobku, no. Kolik je tam se celá lokací? Kde? V Limgraveu nebo v Elden Ringu? Tam jde o to, že Elden Ring jako takovej, tak je třeba na 60 hodin. Akorát, že ty máš lokaci, v té lokaci máš secret lokaci, a v té secret lokaci máš pod secret lokaci, a v té pod secret lokaci tak máš ultra secret lokaci, kde máš 4 bossa. A takhle vlastně funguje celý Elden Ring. Jenom se kdyby pochopil tu hru, jo. No. Takže nemám tušení, kolik teďko má Elden Ring celkově zón, ale má jich třeba 70. Ale spousta z nich je prostě hrozně unikátních, no. Ale tady je, tohle je Evergaul, že jo? Že jo? Teďko na něj koukám, že ještě pořád nemám.
On je nahoře nad tím rampartem. Mě štve to, že jsme nepodařilo objednat Mesmerovu helmu. Jo, to mě taky no. Taky jsem to měl zaplacený a mě to zrušili ten order. Taky mě to štve. Ale zase jako nejsi sám no. Ale myslím si, že na first try Elden Ring bez guidy je tak na 80 hodin. Můj nějaký osobní tip. Já tohle chci. No akorát teda počítej s tím, že z té hry toho vlastně moc neuvidíš. Což je malý zázrak no. Ale já jsem třeba na first try měl 110. Myslím, že jsou 10, no. Něco takový je. A tohle je co za místo? Dá se tam skočit? Jo, to asi musí... Počkej, dá se tam skočit? Moment. What the fuck? Je to přímo tady, jo. Úžasný. Kamarád má třeba 215 hodin do platinky. No, hele, jako fakt závidím lidem, kteří se tuhletu hru opravdu užívali bez guidy, bez internetu na první chvíli. Jako, to muselo být neuvěřitelné. Když jsem já zjistil, že mi Vojta vyspoileroval, že Malenie měla dvě fáze, já jsem ho kámo nesnášel, já jsem banoval jeho diváky asi týden v kuse normálně. Zmrdí. Já to hraju 15 hodin denně a i tak jsem nestíhal, protože Ukrajina, že? Takový spoiler normálně, ach jo. Jo, tohle je Ryza. Jo, to je takový to zabij tři beasty, že jo? Free Vice Beasts. Tohle je ta první. A pak mám pocit, že jedna z nich byla na stromě, že jo? A jedna byla na nějakém útesu. Ty chlapi, vypadněte. Vypadněte. Já potřebuji vážně nějakou jinou zbraň, ty vole. Další. Nice. Tak to zvládnem. Jak by se retrospektivně hodnotil Lies of P? Lies of P je neuvěřitelný. Lies of P mělo jednu jedinou nevýhodu a to je to, že ta hra byla strašlivě veliký propadák na Twitchi. Ale jinak teda ultimátně si myslím, že Lies of P byl opravdu jako brutálně dobrý titul, jako fakt brutálně dobrý. Výborný bossové, výborný kombat, strašně dobrý téma, úžasná hudba. Jo, jako možná si to jednoho dne zahraju znova. Prošla se kolem ní? Počkej, tamhle je Grace. Vidím ji správně? Jo, to je ta Grace, která je zpátky. To je dost. Je vekřový. A už ji vidím. Dva. Ahoj Aranesi, víte pak má můj drahý slovenský odběratel, svůj odběr. A hele, Seek Dog, výborně, děkuju. Yes.
Mně se ta celá ta kolektorka strašně přehnaná. Hele, idioty musí pochopit to, že i kdyby ta kolektorka stala dvakrát tolik, tak se stejně hnedka vyprodá. Takže já jsem třeba překvapený tím, že DLC k Elden Ringu stojí jenom 40 euro. Já bych čekal, že to bude stát třeba klidně 60, úplně v pohodě. Že stejně lidi, kteří si to budou chtít koupit a zahrát, si to stejně koupí. A jak to říct, jako From Softwareu všichni věříme. Taky nedělají jenom jako perfektní hry, ale komu chceš jako jinému věřit, no. Jo, to je kámen na ty? To je kámen na kouzla, že jo? Okej. Okay. Tady je další věc, vidím správně? Jo. Budeme z toho šeku, no. Mě zajímá, kolik bude stát GTA 6. No, podle mě bude GTA 6 stát v basic verzi nějakých 100 dolarů. Můj odhad. A podle mě nejsem jako moc opravdu. Jo, toto jsou ty twigy, které se restartnou, když jakoby umřeš. A mě zajímá tohle. Have a safe journey. Myslíte, že to vážně myslíte to, že bude GTA 6 stát 70 dolarů? Nevěřím. Jakože neironicky říkám, že nevěřím. Teplé moc málo. Jako na to, jak funguje Rockstar, tak to bude stát víc. A pak samozřejmě po Rockstarech bude vycházet Skull & Bones 2 a bude stát taky 100 dolarů. Protože Ubisoft vám řekne, že to bude druhá AAA hra, že jo. A dost. Chci jinou zbraň. Já s tím Zweihänderem nemůžu nic trefit. Počkáte, já už jsem člověče jednou byl, ne? Já mám takový pocit, že už jsem tady člověče zšpahla po tom žebříku. Zkusím podívat. Interesting. A kolik tak? No říkám Red Pite, já se vážně jsem jistý, že bude stát podle mě základní verze GTA 6 100 dolarů. A není to podle mě jako žádná přehnaná částka, jo. Beavery of Trap. Aha, výborně. Lehni. Takže tohle to je portál někam dál, jo. Tak schválně. Ono je totiž pravda to, že pokud bude... Jo, to je Leyndell vlastně. A to vám to ukáže, ta je tuhletu lokaci celou. No, tohle je... Taky malý zázrak, že jo. Ale Aristotele, ty máš 800 hodin na Elden Ringu, nacházíš ještě pořád nové věci? V té hře? Jako to už je vážně hodina. Zkusíme to. Nice.
Wow, ten stream byl ten jednou nějaký hrozně silný. Teďka hraju všichni na Twitchi Elden Ring, to se musí zeptat lidí, kteří to hrajou. Já to hraju, protože vychází DLC za chvíli. Tak. Tady je nějaká blínka. A pojďme. Počkat, co to je za talisman? To vám regeneruje životy pomalu, jo? OK. A tamhle je brána. Ale že to celé přede mnou je Colosseum? Že jo? Tak to bylo ještě hodně daleko tohle. Cannot be used now. Má Elden Ring nějak napojení lore na předchozí From Softwarový hry? Ne. Můžeš spekulovat nad tím, že třeba Dark Souls 1 je jakoby propojená s trojkou třeba. A tam ty spekulace jsou poměrně opodstatněné. Ale pokud vím, tak Elden Ring je úplně separátní svět. Já jsem ještě možná neprošel tyhle ty miny, že jo? A to je pěkně daleko, ty vole. Tu vesnici si ještě projdi? Myslíš tuhle? Jo, už to vidím. A zeptám se tě, Arsatele, znova. Existuje nějaký mod na to, který ti vytrekuje tyhle ty lokace na mapě, aby se to nemusel psát? Jak říkám, jako na první průchod hrou skvělý, jo? Ale když teď už jako tuším, co mám dělat, tak to je akorát bolest, jo? Existuje live tracker mod, který používá Patrik? Aha, výborně. Tak to bych pak docela chtěl vědět, co to je za mod. A my půjdeme tudy, co? Jo, takže já musím tady se skočit dolů. Tak mi to prosím tě, raz se tohle pošli. Jak se to někde máš, děkuju. A tohle se vrací zpátky, počkej, kam je tady, od co jdeme? Jo, to jdeme ke stromu. Ten je tady nade mnou. Jdem. Nepsal Elden Ring náhodou George R.R. Martin, psal no, psal. Já teda jako upřímně si pořád myslím, že třeba Elden Ring by úplně v pohodě mohl dostat i třeba GOTY za nejlepší příběh. Ale je pravda, že Ragnarok byl fucking awesome, jo. Takže... On je pak taky těžký se v tomhle vybrat, no. Já půjdu tudy. No pak vyrazme dál. Co si děláš? Jo, tak to jsem věřím tomu první, komu se tohle stalo v té hře. Tak to je fakt neuvěřitelný.
Jo, já se teda otočím a vezmu do té vesnice, ne? To bude tudy? Kam to tady poslat? Hele, Instagram ideálně. Jak se dá dostat semka nahoru? A to musím jakoby obejít, že? Bolest. Jinak v té hře moc dialogů není a právě kvůli tomu tak třeba je to podle mě docela dobrá hra na streamování. Že tady nejsou žádný dlouhý cutscény, spoustu věcí si jakoby musíš najít sám a povyprávět se to sám. First of well done. What the fuck? Tady říkám, nevede tohle do hajzlu. Já. Jako... Moment. Tak a dost, Petře, to určitě najdeme, ne? Tamhle jsou nějaký pilary a tady nade mnou je vesnice. Tam se musí dát nějak dostat, ty vole. Tady žádná cesta není, ale do hajzlu. Takže most a jdeme znova. Je to z Grisu, jak je obchodník. Jo, takže to obcházíš úplně z druhé strany. Aha, dobrý, tak já jdu nejdřív do mainu a pak se semka vrátím. Jasně. Nice. A jdem. Kde třeba chybí nějaká forma zápisníků? Hele, já jsem tohoto říkal jako moji jedinou kritiku Elden Ringu a to je to, že by tahle ta hra měla mít opravdu nějaký diář. Jo, že ať si říká každý, kdo chce, co chce, já si vážně myslím to, že kdyby tady byla nějaká forma rozumného psaní si aspoň těch linií, jako třeba máš jako na mapě NPCčka, tak by to prostě bylo lepší. Jo, tady to je, jo. Tak a tady koukám spousta kamenů, jo. A někde budu důvod? Já jsem to už říkal ve své kritice dva roky nazpátek, kde? Ten důvod je takovej, aby v momentě, kdy ty najdeš NPCčko, aby si věděl, kde ti skončil quest s ním. A ty právě kvůli tomu, že ho nevíš, tak strašně moc podobných questů prostě neuděláš. A to je podle mě jako docela designová chyba, jo. Takže já budu tuhle tu hru bránit ve všem ostatním, ale tohle to skutečně si myslím, že je objektivní designová chyba. V celém Elden Ringu. A není to jako hejt nahoru, to prostě tak je. Takže takhle se cítí průměrný strength enjoyer. Hit GG. A kámen, kámen, tady jsme dolů. A jdeme tudy teď, jo. No počkejte, kolik vás tu je? Vidím jednoho. Jo. Jasně. Skoro. Blám. Dejte prosím vás Ferrerovi tému na 14 dní, děkuju. Snad bude v DLCčku minimum 10 sekundy obsahu.
Já bych taky řekl, že tam budou novinky. A hlavně nemají být v DLCčku jako ani runy. Tam má být úplný power systém. Třeba. Kromě jinýho. Nice. Ta hra má 36 sidequestů a z toho se jich mraky prolínají. Počkej, 36 sidequestů. Jo, tak to já jsem třeba čekal, že bude třeba 5. Tak to je strašlivý, že jo. Víme, kdy a kde se má to DLCčko odehrávat. Má se to odehrávat v Land of the Shadow. A spekuluje se zatím nad tím, že to měla být země, kam se odebírali mrtvoly. Nebo respektive duše, ještě předtím, než vznikl Golden Order. Jo, to je tahle ta debilita. A tam se ptá, na jak dlouho ten rozhovor vlastně vidíš, nemám tušení, to záleží, jak to bude vypadat, no. Já mu napíšu. Počkej, tohle to je co? Precious item ahead. Jo, takže tohle je ta prázdná část minů, která tady prostě končí. Jo, a jdeme zpátky. Výborně. No a teďko ještě to DLC se má odehrávat v minulosti. A protože Mesmer, který byl vlastně Meliny syn, ne Meliny, Mariky syn, tak právě měl být ten exekutor, který vlastně posílal ty duše na onen svět, jo. Je tam hrozně moc takových spojnic, jako je třeba to, že ty máš motýly v téhletý hře a každý motýl ty reprezentuje jednoho z těch Mareky dětí třeba. Kromě jako jinýho ještě. A dost. Ty nás to jako nějak hodně do hajzlu. Lehni. Motýly, Petře, říkám motýle. Teď jsem to řekl. Ale. Jo, jedna. Dva. Vesmert má být Smoldering Butterfly, ano, přesně tak. A podle mě to bude i finální boss, no. I když je to otázku, no, třeba bude finální boss jako Marika. Miguela jsem myslel, ne Marika. Kdo ví, no. Jako tohle jsou otázky, které ti nikdo jako neřekl, no. Když vlastně, já třeba teď dělám NG 0 do DLCčka, no ono hlavně runy prej mají být v DLCčku úplně irrelevantní, protože tam má být úplně jiný systém a síly. Takže mělo by být úplně jedno, jestli budeš do DLC na levelu 100 nebo na levelu 50, prej. Čemu už taky to já moc nevěřím, ale... Jo, to se vracím zpátky, že jo. Tak kde je ta mobka do hajzlu, to je ještě schovaná. Rovněž, jo. Jo, tohle by měla být boss fight. No, skvělý. Jestli potom přefarmím, nepřefarmíš.
Hard game. Výborně. Přefarmenej, kámo, doslova na týře mám 6 hodin zatím nahráno. Přefarmenej, ty vole. Tak. Tak, chci zpátky nahoru. Výborně. Tak, teďko ta vesnice a tam teda půjdeme od toho obchodníka. My půjdeme rovně, jo, rovně. Máš zabitýho Margita? Jo, už mám zabitýho i Gudrika. Já jsem akorát procházel ty chlapy. Jak bude dlouho dneska ještě stream? Já ještě půjdu zabít třeba jednoho bossa a pak půjdu řešit biznis na zítra. Jaký máš level? Asi 27? Možná ještě míň, čověče. Jo, 32 už teďko. Jsem dofarmil. Jo, tady se něco stalo. Ale... Jo, tohle je frenzy, myslím. Unnoticed. Jo, to je úplně prázdno, koukám. Nepříjemný. Zajímavý, člověče. Jako fakt jsem rád, že to hraju takovej, na takový první nebo druhý first feel, protože já si nepamatuju z té hry vlastně vůbec nic. Myslím si, že Elden Ring je noob friendly, určitě je. Nebo řeknu to jinak, určitě ta hra je víc noob friendly, než bylo třeba Sekiro. Jo, je to tam přede mnou. Jako Elden Ring má jednu výhodu v tom, že ty můžeš přeškálovat a zabít ze samonama opravdu úplně cokoliv. Prostě i když budeš třeba běhat jako úplný kretén a budeš pít tomu mimika, tak opravdu zabiješ úplně cokoliv. Yes. Jako třeba pamatuju si, jak jsem 2 dny na streamu učil, jak zabíjet toho Genichira. A to byla opravdu bolest, jo. Jako jasně, že dneska už toho Genichira zabiješ a dáš ho asi jako i no hit, protože už si ho zabil jako 100x. Ale Elden Ring prostě v tomhle je zajímavý v tom, že on ti dává možnosti a ty je buď využiješ nebo nevyužiješ. Má tady v té vesnici něco být, nebo ne? Ailing Village. Má tady být Týra. Jo, tamhle je Grace. Moment. Pamatuju si, jak se zabíjel Mouga, pamatuju si, to bylo strašný, no. Mouk byl pro mě úplně asi nejhorší boss, protože já jsem byl dost podlevelený a já jsem fakt nebyl schopný přeškálovat nebo přehýlovat tu jeho debilní abilitu ve druhé fázi. Budu streamit z nový expanze? Hele, streamit z nový expanze budou. Ale já to nebudu stíhat na launch, protože já přesně v ty dny, kdy vychází expanze, mám narozeniny. A zároveň bude mraky a mraky debat kvůli volbám. Takže já dám přednost jako volbám a pak třeba, možná, doufám, bude čas. Kde je ta Týra, sakra? Jo, tady je, už ji vidím.
Ale takhle, na moje narosky nemám tušení, jaký bude stream. Uvidíme, jaká bude situace s debatami. Já to jako vnímám tak, že prostě já můžu, nevím, jako narosky oslat kdykoliv, že jo. Akorát ty debaty, tak tady budou prostě ještě třeba 4 dny a pak je moratorium a pak už není nic. Jo, je to nade mnou, jo. Takže já asi v neděli, kdy budu slavit narosky a já přijedu po kocovině ty vole z akce, tak bude nějaký celodenní stream, nebo celodenní, až přijedu teda, protože kdo ví, jako v jakém budu stavu. A prostě se rozmyslím, co budu chtít jako dělat ten den, no. Frenzy Flame, to je. Zase mi zabije ty mobky. Ale jakoby to, že když jdu zabíjet gargoily, to bych se vůbec jako nebál, protože věřme, že s gargoylama mají podle mě problém úplně všichni. Jakože skoro všechny twin bossové jsou prostě jako debilní bossové. A je to jeden z mála důvodů, proč třeba té hře jako potenciálně třeba stáhnout půl bodu dolů, protože opravdu nechápu, jak je mohou napadnout. Že je dobrý nápad dát dokupy jako třeba God Twin Duo, jo. To je prostě strašný, jako no. Jako je tam hlavně není žádná jako logika v tom. Ty prostě máš akorát dva bossové v jedné aréně. Bossové, dva bosse, ne dva bossové. Výborně. Hele, ale se tohle prostě dajte ještě k jednomu bossovi. To ještě zvládnu. A já se pak podívám, co jdeme dál, tyjo. Zabij Renalu. Ne, to káma je na strašně dlouho, ty vole, se zbláznil. Chce se mi vytahovat ten Vigor teďko a já na Vigor seru. Zvládnu bez toho. Jo, kavalérie leží a tady je Deadbird, jo. Teď je tady, že jo. Tady je Deadbird, že jo. Jo, to se pamatuju. Já jsem tady strašně dlouho umíral u něj. A co bude ti čistý pětice? A Orphan Midir, hele, nezabil jsem jí, čověče. Aha, lol. Orphan Midir, Gnitcher, Malania, Young. Young byl určitě nejtěžší. Young byl určitě by far nejtěžší boss, který jsem zabíjel. No. Počkej, co? Miluju tenhle meč, kámo. Jakože fakt ho mám rád, jo. Krásně to má vážně prostě bojovat na koni s ním. To je strašlivý tohle, to fakt. Fakt se taky zabije.
O content míň, TV Joy zrušila obě prezidentské debaty. Ne, proč? Ježíš, tak děláš si prdel ze mě. Ježíš, kámo, ty vole. Proto jsou teplý, ale je... Padbrsy má si, vole. Ježíš, to jsou dementi, kámo. Moje debaty. No, takhle. Jojka dělá debaty a pak dělá debaty ještě TA Trojka, ne? A RTVS, takže třeba minimálně ještě čtvrty debaty, jakože debaty budou. No dobrý, takže to je úplně v pohodě. Jak se to můžou, kámo, jako dovolit tohleto sakra udělat? To je dostat jako úplně největší program, který oni můžou mít jako v dalších dvou týdnech. Ty bláho. Ne, jste se nezabije. Nechce bys do toho Svajhandu zkusit něco jiného? Chci, no. Já akorát potřebuji najít nějakou normální zbraň. Ale tak jsou to ale jakoby fakt kreténi, takže jenom kvůli tomu, že tam nechce jít Pelé, tak oni zrušují ty debaty. A tak to je problém Pelého tohoto do prdela. Tak to bych se možná klidně jako ptal, jestli tohle není jako čistě tendenční věc, jo, protože... To je hrozně divný. Hele, proberám to zítra. Ale já už se můžu vzít ten graft konečně, že jo? Výborně. Kámo, show me. Skvělý. Co to je za abilitu? Out of Vengeance. No, tak pojď hajzle. Co to prosím dělá, co tohle dělá? Bláho! Jako to je fakt sranda. Ne. To vám dává boj do statu, jo? A na jak dlouho? Já prostě musím sundat z toho koně. To je asi jediná šance, no. Konečně. Ty bláho, dost. Výborně.
On je vážně jakoby sundá ještě dřív než já jeho, jo teda. Neskutečný, kámo. Jako tohleto zabíjet s tím strength buildem je vážně strašlivá píčovina, to jo. Ale otázka, kdo je designovaný na boss s torrentem, to je docela těžký, jo. Mně totiž přijde, že... Já třeba obecně fakt nemám rád ten fight na koni, protože mi přijde, že je hrozně divný. Jo, draci. Draci jsou na to designovaný, jo. Ne všichni, ale draci. A Fire Gianta potřebuješ, na to potřebuješ občas koně, protože tam je na to specifická mechanika. Aha. To je taky to levá, pravá. Pojď hejzle. No, to byla asi docela jako cesta. Dobrou fejriku. Měj se, kámo. Au. Chyba. Bársná chyba tohle. Pravě třeba nebyl problém Yang, ale Sigrun. No, tak ale Sigrun, jakoby, Sigrun opravdu jako je těžký boss, nejrodesky. Taky jsem ji zabíjel dlouho, že jo. Nice, konečně. Au. Co to bylo za abilitu, kámo? Já prostě nezabiju normálně. Ach jo. Když spadne, jo, takhle, když spadne z kogně, tak ty už mu potom můžeš dát posture break. Jo. Vidíš, to jsem třeba vůbec nevěděl. Those who live in death should be left. Well alone, all the more. Tak kde pak je můj kovář tady? Now those eyes tell a story of a challenge fine and well. Ty vole, mě vážně chybí. Mě vážně chybí úplně všechno. Tahle zbraň taky endgame. Jo, já bych tomu taky klidně i věřil, no. Tak jdeme klasicky takticky all in do síly. Akorát tam nás úplně teďko ještě. Tak, pokus číslo 1, jo. Už prosím tě padni. No a pak ještě otázka, jestli třeba tahle ta mechanika přepínání času jako je vůbec zajímavá, no. To jsou takové jako věci diskutabilní, bych řekl, no. Holy pot, jo. Byl jsi zbraň, nemůžu. Nemám to. Kameny na to. Ale... Co děláš,
máš prdelné země. Jak dopadlo u lidí Lords of the Fallen? Lords of the Fallen byly úžasný. Akorát prostě to je zase pro strašně úzkou skupinu lidí, no, ta hra. Podobně jako Lies of P, no. Ani obecně všechny Souls-like hry, které nejsou od From Software, vždycky dopadnou úplně stejně. Pojď, prosím tě. Ne, já vlastně nemůžu dát heavy attack, ty vole, prostě nemůžu. Dobře. Fuck it, teda jo. Tyjo, najednou to jde, ty vole, najednou to jde. Čím to sakra je, ty bláho. Tak, už já. Výborně. Nice. Tak, to je minus mobka a z nich padá, jo, a tak to je kalaké zima, aby jsem flyil. To bude taky účel, to bude taky účel strong weapon, ne, tohle. Night Rider fly. Jo, tak tohle je dokonce strength a dex dohromady. Tak a je pořád noc, ne, tak jdeme ještě zabít toho ptáka. Proč hraješ bez armoru? Protože armor je pro pleby. Jenom pořádní muže, jako jsem já a Patrik, hrajeme bez armoru, protože my ho nepotřebujeme. Já umírám pouze pro content. Tak. Vyskoč nahoru. Já myslím, že všichni tyhle ty gargoyle tu jsou, já. Ale... Bože. Je to za tím rozpadlým barákem? No, já jsem naposled toho ptáka potkal tady, ano. Jo, už ho vidím. Tohle bude hrozná zábava, no. The fuck, kámo, chill. Jasně. A dost. Pojď blíž, vole. Jasně. A se tohle, prosím tě, on má Death Spoker v ruce? Říkám to správně? Že jo? Jak to, že zatraceně jsem mu nerozbil postroj ani jednou?
No, ukazuje se to, že jakmile prostě máš strength build a jsi schopný zabít tu mobku jako přes a přes postuliku, tak je to jednoduchý. A když to nejde, tak je to najednou těžký, no. Jo. Deathspoker je ta zbraň, která má takovou tu černou auru. A ta je pozdějíc, ano. Tohle to je akorát nějaký pohrabáš, co má ten týpek v ruce. Je... Ano, zlato? Vlastně zabiju toho ptáka, dej mi chvíli. No to ještě musím nahnat tyhle ty sráče. Tak. Pojďte sem. Jo, výborně. Ty vole. Aha. Pojď dolů. Spadne, nebo nespadne za mnou? Nespadne. Už. Jako je pravda, že tohle byl boss, který jsem vždycky úplně nesnášel, jakože úplně teda, jo. Výborně. Výborný timing, ty jo. Konečně. Jasně, no. Ach jo. Jako tohle je fakt tak debilní mobka, ty vole. Jako... Nevím, no. Já mám pocit, že to občas je, ty vole, fakt o hráči, protože já jsem prostě u těch debilních ptáků umíral, třeba na levelu 150, jako jo. Prostě vždycky s touhle mobkou byl problém, jakože úplně vždycky, jo. Čau, Pyro. Co to je Holy Water Pot? Vyrob si Holy Water Pot. No, to se vyrobím. A to se hází za sebe, že jo. Bez jít rád jsou, určitě ne. Jako teďko určitě jako nemám čas, doslova teďko jako hraju na 2 hodiny Elden Ring, protože jsem měl trochu času na to, jo, ale to je fakt výjimečná situace. No, pak to jsem frajeři. Jako s těma gargoylama za ním. Ne, kámo.
Co to je za abilitu, kámo, tohle? Neuvěřitelný, kámo. Nic. Já toho ptáka zabiju jindy. Jako nemám dneska úplně nervy na to, asi tady zůstat další půl hodiny. Už je pozdě a potřebuji řešit jiný věci, no. Potřebuji připravit na zítra stream. Bohužel. Tak jdem. Jako vážně bych chtěl mít tyhle třeba 28 hodin denně, abych to všechno jako stíhal. Aha, to je dokonce ještě semeno, to jsem ani nevěděl. Tak se nekám podařilo tohleto mysnout do hajzlu. Jo. Tak. No a pamatujte se akorát, abych se vrátil pak k tomu ptákovi. A to se zvládneme.